To je prostě Michal Pavlíček. Já nevím, z jakých trestí on je složený, ale prostě v té době ho takové věci napadaly. A takový to tyru, tyru, dobáva, dybru, tyru. No já už to teďko ani pořádně. Ale jde vám to pořád výborně. To, no, to se musí hodně trénovat, abyste přesně ty slabiky. A na tom ten Michal trval, to se muselo perfektně vyslovit. No, ale taky si tam se mnou v divokém piskoři zapiskořoval. To je to dobrý.